Dobrý den, dneska si ukážeme lov na bezdomovce, ale budeme potichu, protože ho nechceme zbudit a vyrušit z jeho brlohu. Zde procházel. Tudy já už jsem to cítil od počátku. Zde opřel ruku. Ano, je to on. Jdeme dál. Já totiž vím, že oni se rádi schovávají, kde není zima. Zde není. Ale byl tu, je tady. Cítím takové divné polarické záření. Tady takhle prochází, to je 100%. Já jsem totiž četl v jedné knize. Já vím totiž, že je tady, pojďte se podívat. Tak ne, ale vím 100%, teď už vážně na 100%, že je tady za rohem, ale nechce mu zbudit potíž. Není tu, ale byl tu, měl jsem pravdu, říkal jsem to. Vidět tu flašku od piva, to je jasná stopa bezdomovce. Ale já vím 100%, že je. Viděl jsem se. Není, ale je tady ještě hodně místa. Vidíme tady nějaké kola. Tím se dopravuje. Můžeme říct, že už tu je málo místa, kde by mohl být, ale tady zase cítím jeho vůni a jsem na to prostě vycvičený. Mě v Aljašce cvičili s medvědy společně i s vlky. Zde taky není. Tak ještě se nahlídnu do těchto dvou pokojů. Zde není. Zde taky ne. Tak teď už můžu oficiálně říct, že v tomhle baráku prostě bezdomovec není. Ale no ještě tu se ozývají jeho skřiky, ale prostě můžu v klidu říct, že tady bezdomovec není a je to v klidu. Tak, naschledanou.